Tak dámy a pánové, grandiózní finále Hogwarts Legacy. Jste ready? Oh, let's go. Kámo, úžasný týden s touhletou hrou. Možná, že budeme pokračovat ještě po finále, ale to si ještě musíme rozmyslet. Let's go. Let's go. Tak. Potřebuje někdo shrnout příběh? Asi já, co? OK. My jsme včera skončili u toho, že jsme vlastně dokončili takový ty drobnosti okolo toho příběhu. A nám teďko akorát teda chybí vlastně udělat poslední zkoušku. A teďko je otázkou, co je ta poslední zkouška, ale v rámci té poslední zkoušky by nám teda měl vlastně zacvaknout dohromady kompletně celý zbytek toho příběhu. Chceme ještě udělat tu Natálii. Uděláme ještě Natálii. Přemýšlím. OK, tak jdeme ještě udělat Natálii. To je kousek. Já tam asi člověče akorát... Nebudu tam letět a prostě se tam dostanu takhle. Kde ta holka Kristověrán je? Kde je ta ženská do hajzlu? A já ji kámo nemůžu najít normálně? Jo, ona je ve škole, aha. Dobrý. Někde zletěla, tak už jí bylo 15, takže. Před posledním fightem pod Kina Max, já to zvládnem. I have been meaning to speak with you. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize Kde jízva? Já mám jízvu na duši, kámo. Děkuji, Anton, děkuji. Děkuji. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors and news travels quickly. Unfortunately, she might in fact have been even less forgiving than I'd hoped. Okay. If she knew more about what you've done, I suspect she'd be proud. Máš ta pleše jízvu? Ne, nemám. She would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence? Je zvuk v pořádku, čete? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. Dáme story recap. Chcete teda větší story recap, okay. Není problém. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. Rozumím. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. Takže se stěhovali sem. We left to come to Scotland. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was. Truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders, beginning with Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, and we will succeed. Scary. Thank you again for saving me. Revelio. You deserve all of the praise you have received. Tak.
Takže to byl akorát takový teda hodně dlouhý jakoby recap, jo. No, takže vlastně my jdeme vlastně do konce příběhu s tím, že jako Sebastianova questová linka je celá hotová, Harlow je pořád živej, Ranrock pořád se snaží splnit svůj plán a nám pořád chybí krátká část toho příběhu, jo. 2 měsíce v Bradavicích, proč ne? Čau, broku, děkuju. No tak jo, takže my máme opravdu všechno jinak hotový. Kromě tady pár drobností. Sebastian? No Sebastian máme hotovýho právě. Já jdu teďko si pro počáky. A třeba, že bych se šel možná už teďko třeba vylepšit gear. Kolik mi chybí reálně těch questů do konce toho, do konce té linky? Třeba 4, že jo? Dobrý, takže není to jakoby zase tak blízko, jak se zdá tohle. Jo. Máš Avadu? Jo, já mám úplně full gear. Jakoby v rámci spellů. Mám kompletní kurz build, všechno. Jako takhle, kombat fakt problém nebude. Jestli to zajímá takhle. Tak, plno. Tohle jsou Weekendweldy, výborně, pojďte holky. Moje poťáčky, ano. Tak. Já se musím na konci hry naučit používat ty poťáky, jsou strašně OP. Akorát prostě ty vole... Je to náročný. Tak. Nemáme jako náhodou u sebe ty zvířata, který jsem chtěl někam pustit? Mám, že jo. Jo, já jsem koukám, pochytal ty Moonkalfy předtím, že jo. A jsou tady Moonkalfové? Jo, mám tady 3 navíc. Takže já tady prostě prodám nějaký ty strály třeba. Že já těch koní mám nějak hrozně moc, ty vole. Ano. Počkej. Jeden kůň. Druhý kůň. Moonkalf, jo. Ano. To jsou 3. Jo, mě teď pořád nějak něco nevychází, ty vole. Tak, a ty poješ taky do prdele, pojď. K řešení. Nemáš náhodou volný cílový wire, jo? To mám, ale tohle to mi přijde, že je rozumnější. Tak, já je tady trošku pochovám, frajery. A jdeme se připravit, no. Ty bláho. Tak se přejmenovat ty zvířata dají, no. Já jsem to kámo přišel akorát až pozdě. Bohužel. Není to náhodou jedno? Není to jedno, protože já potřebuju tu jejich srst. Na ty upgradey potom. Když mi tady pořád všichni říkají, jak je finální fight jako extrémně těžký, tak si říkám dobře teda. Jo, tady ten offspring. Nádherný. Tak dáme se tady zase nějaký update, čete. Kdo už tady v chatu má jako reálně dohráno třeba? Přiznejte se. Collect, výborně. Stůjte na místě, prosím vás, na chvíli. Dva budeš hrát po dohrání hlavního příběhu, hodně stimulu to trvalo od poloviny. A proč? Jakože nebaví ta hra? Nevím, no, mně prostě přijde, že jakoby fakt tu hru rašovat je třeba úplná píčovina, jo. Ale, jak už jsem to říkal několikrát, no, jako je prostě pravda, že tato hra má jeden problém a podle mě to je opravdu jeden jediný problém, který tato hra opravdu jako má, tak je prostě v tom, že ten side content je lepší než ten hlavní content. A to je prostě podle mě jako hrozná škoda, jo. Jako třeba dějová linka se Sebastianem je lepší než hlavní příběh hry.
Lidi to rašují, protože pak ta hlavní linka je moc jednoduchá. Je pravda, že s Avadou je najednou celá ta hra easy mod. A vlastně i s Impériem se dá říct, no. Ale tak jsme o tom bavili, že prostě tahle hra nemá být prostě jako hardcore titul, no. Tak já se akorát tady podívám do toho lůmu. Jak vypadá, jak mám ty hodně drahý. Já mám 50 pírek najednou? Se to povedlo, sakra? Já jsem to kurva ukradl, ty jo? Tak, kde pak je můj pták, ty vole? Tady? Ne, tady jsou jiný ptáci. Tady jsou teda ptáci, tak ale jiný ptáci. Chtěl by se toho Sebastiana. Hele, ta dějová linka se Sebastianem prostě de facto proběhla tak, že on omylem záchvatu boje zabil Avadou svýho strýce. A tím se vlastně naštval svou sestru a nějak to jakoby psychicky nezvlád, jo. Co je teda ale vtipnější, tak je to, že on tam není jakoby žádný pořádný background. Takže ty si prostě mohl říct Sebastianovi, ty seš píča, my tě zavřeme, anebo naučíš mě to? A já samozřejmě jako zmiozel jsem přišel a řekl, hele brácho, stává se prostě. Může by si říct, jak se to jakoby zakástil? A Sebastian, jasně kámo. No a tak je za mě kámo Dark Mage, jo, jako prostě, takže tady to úplně jakoby nefunguje tak, jak by asi mělo v té hře, ale hele, umím Avadu, chápeš, jo. No. Tak. Čau Hivingu, jak se máš? Jseš krásnej, no. Jseš krásnej, ano, jseš veliký, bílej. Tak, odcházím. Dá se dostat k Avadě i za jinou kolej? Tak a to je moje otázka na chat. Je tam nějaký rozdíl u toho Sebastiana, když hrajete za jinou kolej? Protože já se obávám, že ne a je to podle mě velká chyba. Je to úplně stejný, no. Ahoj Fénixy. Já možná ty zvířata vypustím sem, protože nebyl sám ten Fénix, chudák. Yes. Tak, tady to peří. Tak, a co to máme teďko za frajeřiny? Ty my tady toho máme, ale. Ježišmarja. Testrál. Dodo, to je Dodo? Dirikol je Dodo, že jo? Já mám klasicky prostě dva ty, no, já mám dva chlapy. Nevadí. Tak ta hudba je úplně krásná. Tak jo. Takže přátelé, myslím, že máme všechno ready. Jdem na to. Já jsem tady vychanžuju Avadu a tady bylo co? Tohle je Imperio, takže mě zajímá Crucio. Jo, Crucio. Výborně, máme všechno. Asi teda. Ne, Depulso. Tady má být Flipendo. Jo. V jakém záznamu máš ten quest se Sebastianem? No v tom včerejším, bych řekl já. Tak. Takže teďko nás čeká Map Chamber a teda prequel k finále. Let's go. The Map Chamber. Nádherný. I hope Professor Fig got my owl. I need to tell him and the keepers that Ranrock knows where the last repository is. Teďko to je vlastně o tom, že teda buď to Ranrock se dostane k tomu depozitáři, k té prastarý magii, anebo my. According to the owl I received, Ranrock is moving more quickly than we could have anticipated. This is grave news indeed. We had hoped for more time to discuss the best path forward. Já jsem možná tady vytáhnu ty vole, co tohle to je, Maxima? Let us hear what the student has to say. Hele chlapi a dámy, mám plán. Professor, you received my owl. Ranrock has the last of Bragbor's journals. He killed Lodgok to get it.
He knows where the last repository is. Godric's heart. Lodgok and Ranrock were brothers. Lodgok was bringing the journal to me. Ranrock is a monster. We need to know where the final repository is. Surely this changes things. Ranrock has Bragbor's journals and knows where the final repository is. We obliviated Bragbor. He kept journals? Why would he have documented all of this? He didn't know what we were containing. Isidora mu to řekla. Isidora told Bragbor about the magic when she asked him to build a container for her. I've seen her memories. Isidora left memories for someone to find? You know what she did? Her memories showed what she did for her father, which I also saw in Professor Rookwood's pensive. And a conversation with Bragbor in which she expressed frustration about the limits being placed on her use of ancient magic. Based upon the memories they have seen, I believe our young friend is well aware of the grave circumstances in which we find ourselves. The next trial will involve an exceptional level of magical skill and a nuanced ability to interact with beasts. Find a face of stone and tendrils. I should advise you that you must engage with any beast that is part of the trial on your own. Professor Bakar will meet you in his pensive room. An exceptional level of magical skill? Ty vole, kámo. Ability to interact with beasts? Začal jsem takové obavy. I suppose we should begin our search for a face of stone and tendrils, whatever that may be. Very well. Professor Weasley has been keeping an eye on me. Perhaps we should meet there, so she has no reason to raise concerns with Professor Black. I shall see you near the coast. Perhaps then you can tell me a little more about the memories of Isidora that you witnessed. Jsi přelevelený, to bude v pohodě. No, jakoby reálně si myslel, že mám tak strašně OP build teďko, že když já tam přiběhnu a zapnu poťáky, tak prostě zabiju cokoliv teďko. Pokud to tady není žába. Počkej, hele, a mi tady vážně ještě chybí jakoby kus mapy projít, jo. To snad normálně není možný, ale... Jo, tam jako tam ještě chybí pořád nějaký hotspot. To je mazec. Podle mě dneska dohrajeme. No, začínám také mít takovou lehčí obavu, že to možná dneska nedohrajeme, ty vole, to vůbec nevadí asi. Jo, tamhle jsou ty hotspoty, já už je vidím konečně. Jo, tady jsou. Aha. Rozumím. Bude returnal na PC, hele, to už vychází teďko? Dá se to nějak opravit tohle? Reparo? Reparo. Aha, počkat, tak ne, takže možná... Výborně. Yes. Jo, a to vytáhneme. Já tady právě začínám zvažovat to, že bych potom zkusil dát tu challenge s tou halou, jestli to je jakoby opravdu tak těžký, protože vám nevěřím. Jako ano, včera jsem tutoriál dělal hodinu, jo, ale... Jak to jakoby říct, jo, tak... To byl tutoriál. Ty jsou vždycky těžký, že jo. Jak to funguje, tak když si dáš avodu dvakrát do společnosti. No obojí to má cooldown, to ti fungovat nebude prostě. Incendio. Lumos. Tohle je druhá. Já už jsem tady dokonce jednou byl, čověče, to je zajímavý. Jo, tamhle je ta třetí bobule, že jo? No jasně. Tak. Levituj, kundo, pojď. Nádherný. Shame I didn't have an audience for that one. Nádherný. Tak ale jestli vychází returnal na PC zítra, tak to už nestíhám. Jakoby doslova budu rád, že dohraju tohle, jako jo, takže...
je to takový, že já se musím pak rozmyslet, co vlastně nás jako dál, co je dál v plánu, protože sám teďko nemám úplně jako teda přímo v hlavě, co bude teďko jako dál. Jako já jsem čekal, že bude Hogwarts Legacy na dlouho, ale ne takhle na dlouho. Tak, Bremburg, jo, to je tady za tím zámkem. Tak byla ta Dark Arena včera, že jo? Jo, to už je taky hotová, koukám. OK, a tady je ta, kámo, další ohromná část celého toho světa, jo. Jak tam nebude? Nebude v květnu. Jak jsem slíbil. Já už vám to říkám, ale vážně, jako třeba od prosince tohleto. Já jsem doslova nic nezměnil. Čus, kámo. Tak. Nejsem přelevelený. To akorát oni jsou slabí. Tak ještě tak něco tam je bedná. Tak, ano. Bože můj. Tak, a tohle je vesnice, kde já jsem člověče už dokonce možná i jednou byl, ty vole. Interesting. Já jsem tady vážně, já jsem musel být. Oh, pojď, vole. Ne, jo. Nádherný. Kingdom Come má tu češtinu? No tohle to já vím, hele, ale jakoby sorry, Kingdom Come je na jak dlouho. Není náhodou Kingdom Come třeba stejně dlouhá hra jako Zaklínač 3? Chápeš, jo? Já jsem s tím fakt počítal třeba na duben, květen. A já bych teďko s Kingdom Come strávil měsíc minimálně. A doslova příští týden vychází Forest, vychází Dead Island 2, vychází Octopath Traveler 2 a tak dále, a tak dále, a tak dále. Není čas na Kingdom Come. Já můžu taky prostě udělat jako Vojta jeden intro stream a pak se na to vyjebat. To si to člověče prostě radši počkám, pak si to zahraju celý znova někdy, že? Jako přijde mi, že to je asi taková hra, u které nechceš strávit jako jeden stream, že jo? Oh, my poor boy. Tak. Hello, madam. Is everything all right? I'm simply beside myself since Rococo ran away. He's my pet Niffler. Rococo. I'm sorry to hear that your pet is missing. Rococo. Thank you. I appreciate your words. I mean, I've had him for years. He's lovely company. Whilst on our morning constitutional the other day, south of here, he and I stumbled upon Henrietta's hideaway. They say that Henrietta was a paranoid recluse, filled her castle with all manner of traps to keep thieves from pinching her valuables. As we drew near, the morning sun reflected off something in a window, and before I knew it, Rococo was off. Oh, I've been worried sick. But I'm not about to meddle with Merlin knows what's inside that house, or the ashwinders that are lurking about. I'll keep an eye out for Rococo. Oh, that's terribly kind. But stay away from the hideaway. Far too dangerous. If someone does find him in the hideaway, they shall be well rewarded. Henrietta's treasures are theirs for the taking. Se musíš napojit na Warner Bros. Accountu. Tak je tady asi určitě všichni chtěli řeknou, jak. What's brought you here today? No, já tady koukám. Počkej, to můžu od ní koupit tohleto, jo. That hideaway does sound intriguing. Hele, dokážete čete někde poznat, jaký máte v kolekci transmogy, nebo ne? Can never have enough stock. That's what I say. Asi docela blbě, co? No to je jedno. Pojďme. Thank you for stopping by. Revelio. Jo, je to tam normálně u těch shopů, když tak vidět, jo? Děkuji. Aloha Mora. Kingdom Come taky na 42 hodin plus vedlejšáky. Jo, takže Kingdom Come je třeba stejně dlouhá hra, jako je Zaklínač 3 základ. Jo, takže není to jakoby tak strašlivě dlouhý jako 3, ale vlastně je tam pořád hodně obsahu. A asi ho chceš i projít, bych tipnul, že jo?
Musím tě mít na sluchátkách, se dneška nemluví, ale kokot se mu už podařilo skoro zopakovat. Jo, já se omlouvám. Já tohoto člověče poslouchám fakt jakoby neustále, ale prostě já nejsem schopný nemluvit prostě na streamu. To prostě nejde. To bych musel akorát jakoby dělat politiku a zprávy. Protože tam se to jakoby dá zvládnout, ale u toho gameplaye to fakt působí hrozně divně, jako no. Tak. Not sure how I'd fare in a little place like this. Prostě je upřímnej právě. Mně prostě přijde, že to je potom lepší, no. Incendio. Už to zase záleží jak dej. Schoř hajzle. Tak. To jak já to jsem prostě zase našel místo, ty jo. Takových bedentů všude je, sakra, to je šílený. Revelio. Není je to hrozný, no ale člověče mě strašně zajímá, jestli toto jakoby je reálně pravda, protože mně prostě přijde, že to overall není jako opět problém u gameplaye, ale že to je problém kdekoliv jinde. Ale jako je to pravda, Ninja třeba vyletěl v momentě, kdy začal prostě mluvit, kdy začal být family friendly. Já mám totiž pocit, že ono strašně záleží na tom, jestli děláš content pro děti, anebo ne. A že v tomhle tom jakoby je ten rozdíl, no. Revelio. Jo, to se koukám za nějaký jako lokální diáře schovaný. Jo, ještě mi takovým chybí jako jedna bedna, jo. A ta je nahoře někde? Ne. To je teda ten poslední barák, doufám, jo. Aloha Mora. Už máš hotovou tu hlavní linku, teďko se k ní valíme. Teďko se k ní valíme. Já to úplně vidím, jak ty vole se tam dostanu a otevřu jsme další tři finální questy, jo. Revelio. Já už jsem třeba narazila na týpka, který mi vyčítal, že prej mluvím zprostě, když hraju těžkou hru a jsem u boss fightu. A tak to je prostě tím, že jsi ženská, no. Co ti k tomu jako mám říct? Prostě ženská nemluví prostě, neprdí, nesere, že jo, a tak dále prostě, jo. Jakoby ženy jsou květinky a tak, no. This looks intriguing. Jako to klasicky záleží jak který, jo, ale... Co pak je tohleto za místo? Já si vezmu... tohle? Jo. Ještě kousek, jo. Jdi. Ok, to bylo možná trochu moc descendo tohle. Tak a teď mě zajímá, tohleto je list, takže tohleto je levitate. Jo, mám to. Ženská akorát uklízí a vaří. Já mám totiž člověče pocit, že oni se pořád nejsou lidi schopní srovnat s tím, že by ženský hráli videohry. A zvlášť ještě těžký, jako jo. Třeba holky, který hrajou Valorant, si procházejí hrozně brutálním sexismem. Prostě čistě kvůli tomu. A bude ještě jako nějakou dobu trvat, než se tohleto změní. Aha, tady to je nahoře? Tohle je zajímavý teda. Je, ale Akio tady funguje. Děkuji, odcházím. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší? Já mám darosky, vole. Přestaňte se mi dělat starýho týpka, vole. Já vám dám vyzmrdi. Budu slavit narozeniny podobně jak streamerky prostě, ty vole, že jo. 3krát týdně ideálně. Revelio. Tak. Tady dole to je?
Ty, já musím prohodit. Počkat, ta lokace je za mapou? What the hell? Tady je nějaký pas. A jsem si dá jít akorát pěšky, jo? You can't imagine. You're here. I have good news. We do not have any of Ranrock's loyalists to contend with. Počkej, já jsem tady vážně správně? The bad news is that it's likely because they no longer need to track the keepers for Rebellion. Dobrý, já jdu prodat gear, protože ho mám strašně moc a jdem na to. Hele já. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Jsem kámo nechtěl aktivoval hlavní volinku, no tak trošku ty jo. Penny. Perhaps today you have something you'd like Penny to sell for you? Aha, 34. Dobře, máte tu už někdo gear, který je na level 40? Škáluje se to vážně pořád, jakoby až do toho 40. levelu? Jakoby můj tip je, že ano. Jo, škáluje, super. No, takže prostě ty prostě budeš pořád nacházet dobrý gear až do konce hry tím pádem. Rozumím. Tak. Krásná druhá strana mapy, ty jo. Počkat, jak jsem se dokázal dostat na ten? Já jsem se dostal omylem na nějakou část hlavního questu? Tady to bylo, že jo? Lol. Já tady na PS5, Fredko. A funguje to úplně krásně. Já jsem to půl jakých teda na PC, nicméně prostě nějak to dopadlo, takže to nakonec hraju na PSku, protože já jsem měl předběžný přístup. A zůstal jsem u něj. Tak jdem na to? Bombarda. Aha. Možná Confringo? This place could do. Incendio. Let's look around. Is that a... It is. Ale fakt to jsou talenty. Ty spell pače, co máš dole. Do you recognize the head sculpted there? It looks like a grap horn. And the prints carved into the ground lead me to believe that a grap horn will somehow open the way forward. That's what Professor Rackham meant when he spoke of my needing an ability to interact with beasts. It would seem so. I do know that the last of a long dynasty of Graphorns lives nearby. They call him the Lord of the Shore. I suspect you'll need to bring him here. What happens next, I can't say. If that's what must be done, I'll do it. I know this area well enough. When you see the remains of a large sea creature, you're in the right place. Now, Professor Rackham made it clear that you must engage with any beast that is part of this trial on your own. So I shall wish you good luck and wait for your return in the map chamber. Přátelé, právě mi skončilo 400 subů. Poprosím jedno veliké, tlusté F do chatu. Jako evidentně opravdu tlusté F, ty vole. Tohle je skutečná bolest, jako jo. Tak. Takže oni těm Grabhornům říkají Lord of the Shore. Má to nějaký český překlad? Grabhorn? A nedám ti suba, ale kámo. Já tě přesvědčím. Hele, buď mi dáš toho suba, nebo snaž timeout. Takhle jednoduchý to je, jo. Děkuju sam, děkuju. Tak.
Tak další kámo hotspot z magií. No, teď mě akorát zajímá, i on tady tam je nahoře až dokonce. Děkuji, Ferre. Only Professor Fig could have seen that. On to je vážně rozbitý. Mě zajímá, co dá Hogwarts Legacy za hodnocení. Hele, já už teďko myslím, že asi mám rozhodnutý hodnocení hry. Já jenom pořád čekám na to, jak končí ten hlavní příběh. Další, jo. Could it be? Kam jsem ho hodil? Dolů. Lol. I did it. And then Ashwinder no less. Podle mě to je solidní 9. Hele, teďko si myslím, moje aktuální předběžní hodnocení je to, že tato hra je velice silný 9 z 10. Je to podle mě úplně stejně jako Ghost of Tsushima. Je to vlastně podle mě doslova výborná open world hra s úžasným kombatem, úžasnýma charakterama a úžasným prostředím. A hlavně side aktivitama, která ale ultimátně má poměrně slabý hlavní děj. Nebo respektive ne slabý, ale slabě vyprávěný. Jak se rozsvěcí, rozbíjí tohle? Defendem? To je možná defendem, co? Depulzem. Počkej, co? Tak, moment, co se tady do prdele děje špatně, halo? Jediný konfringo, mi tady k tomu do tomu ještě chybí, takže konfringo, jo. Počkej, ale proč, sakra? Proč zrovna konfringo? No bombardament totiž nefunguje, já nechápu proč, já si říkám úplně WTF. Jo, a ten třetí je tam za rohem, jo. Tam vyletím. A pytle. 3 a ještě tady dá někde 1, jo. Mě to zajímá kde. Budeš rád Kingdom Come? Ano, ale ne teď. Jo, tady, konečně. 4, tak a co mi ještě tady koukám chybí? Bombardy, myslím, že musíš udělat 2? Jo, tak to už potom chápu ten bordel, který v tom je, no. Největší bizár na tom je to, jak se všichni báli, že ten kombat bude špatný. Je no. Jako je člověče pravda, že kdyby tato hra měla špatný kombat, tak by to bylo dost možná klidně i 6 z 10. Protože ten kombat se ti prostě propíná a jakoby de facto ti prochází úplně celou hrou. A on ten kombat ti elevuje, ten gameplay úplně celý prostě. Jako dělá to fakt hrozně moc, no. Jako prostě hra, která má dobrý kombat a hra, která má špatný kombat, to je tak strašný rozdíl, že to je úplně nechutný. Jako třeba Assassin's Creed Valhalla, jo. Valhalla má třeba totálně odpadní kombat. Totálně prostě, jo. Tam jsou špatný parírování, špatný basic ability, špatný ty vole ability, který máte jakoby na cooldownech, tam je to fakt hrozný, jo. Zbytek z té hry je v pohodě, ale ten combat loop tak je fakt strašný. Ahoj Johnny. Jak si užíváte Valentína? Tak. A to vypadá jako nějaký ohromný... Koho? Chápu, no. Já se tady vlezu a to skočí, to jako skipnem. Je ten kombat těžký,
Říkal bych, že ten kombat je třeba... Levioso, descendo, bombardo, defendo. Revelio. Ale ten kombat je podle mě těžký třeba 5 z 10, no. Možná, že 5 je nakonec málo, ale jako takhle, určitě ten kombat je těžší, než se zdá. Já jsem 4 hodiny ve fitku, tak to si uživě, kámo, no já jsem byl ve fitku dneska ráno, ty vole. Ty vole, počkat, tohle je takhle? Ne, to je... Obráceně to bude, že jo? Já už to vidím. Přesně tak, ten kombat je easy to learn a hard to master. Že přijde mi, že ten kombat ukliká asi úplně každý, ale jakoby zahrát to perfektně nebude tak jednoduchý. Tam jediný, co ten kombat podle mě rozbíjí, tak je ta avada. Že ten kurz byl ty prostě možná až jako zbytečně moc silný, podle mě. Já to normálně fakt nemůžu natočit prostě. Takhle? Jo, asi takhle teda. A blíž. Yes, konečně. Já čekám na Lego mistrů. A to dneska začíná? Tak. Tady bych ještě podá chybí 5, jo, ty vole, to je bolest. Jo. Jak dlouhá je Liga mistrů? Revelio. To je třeba měsíc, nebo to je třeba půl roku? Do léta, jo, takže to je, no takže půl roku, no. To jsem možná docela i trefil teďko teda. This must be the place. Jo, takže tady někde má být ten Graborn. Dory, děkuju. Děkuju mnohokrát. What do you have in store for me this time? Krásných 5 subinek. Revelio. Je tam kdo z českých týmů? V Lize mistrů? Bombarda. No máme my vůbec nějaký jakoby český, máme vůbec nějaký tým, který jakoby je kompetitivní na té evropské úrovni? To asi těžko, ne? Revelio. Už nemáme. Takže bejvávalo. Takže máme dobrý hráče, ale ty hráči hrajou v jiných týmech, no. To je prostě potom nějak NHL, že jo? Revelio. Vlastně znovu, jo. Revelio. Jo, tam je ten 5. To je to fakt tak daleko? OK. Podle Steam Spy se na Steamu prodalo asi 8 megakopií. 8 megakopií na Steamu, jo. No tak je brutální. Jako my co víme, tak je to, že aktuálně Hogwarts Legacy je 3. nejprodávanější hra za posledních 10 let. Jo. S tím, že je to dost těsný teďko, no. Tak se uvidí, kam to půjde. Jakoby ne nejvýdělečnější, ale nejprodávanější. To jakoby se ví, no. Very well, Lord of the Shore. Show yourself. Ty krávo. Prosím. Počkej, jdeme z toho. On je imunní proti prokletím. Ty vole.
Druhá fáze. Počkej, on prostě nemá žádný weaknessy, to znamená, není možný, ne? On nemá vůbec žádný weaknessy. Ty píčo! That doesn't work. Tak já prostě hraju God of War, ty vole, jakože fakt, what the fuck? OK. On vážně nemá jedinou weaknessu, ale že fakt ji nemá. OK. Ty píčo a dost. Jasně, roll. Jo. I need your help, friend. Ty kam je ta hudba jako God of War. To si děláš prdel. To si děláš prdel. To si děláš prdel. Kámo, kolik ta hra má kontentu? Kolik? To samé není možný už, ale... Poachers. Let's see how the Lord of the Shore feels about his neighborhood being invaded. Potato! That was a mistake. Tak kudy to obejdeme? Tudy? Yes. To je hudba jak z How to Train a Dragon. To je dost možný, no. Slow down now. There we go. Faster. OK. It'll take more than this to stop the Lord of the Shore. Sorry, chlape, odcházím. Můžeš lítat tak rychle, můžeš, no. This could prove dangerous if I'm not careful. We're crossing that bridge whether you like it or not. OK, tak tohle je teda velmi unikátní sekvence, ty jo. Time for you all to clear out. Ne! Petře! Ježišmarja, já jsem spadl dolů. Time to go a little quicker.
Dobře, ovládá se to celkem blbě. Kámo. Co k tomu jako říct, no? Slow down now. There we go. Hodnej Grabhorn, no. Tak, kámo, odemkni to prosím, jo, děkuju. Zafungovalo to. Krása. Můžu ho tam vzít sebou, to už asi úplně ne, co? Ne, hrozná smůla. Tak. Jaká je nejprodávanější hra 1 a 2? Nejprodávanější je Modern Warfare 2 2.22 a druhá nejprodávanější Elden Ring. Tak. Dámy a pánové, tohle by měla být poslední vzpomínka. Tohle by mělo kompletně spojit celý ten příběh. Perhaps Professor Rackham was right to have had faith in you. I still have my reservations. Isadora, as you will see, was not who she seemed. I can only hope that you are. My memories should answer any questions you may have about the power you will need to protect. Thank you, Professor Bakar. I shall see you back in the map chamber. Jo. No a možná, že to není za posledních 10 let, třeba za posledních 5 let, no. Moje žena 15 hodin designovala komunitu nejvyšší potřeby, má to kontent pro každýho. No, to chápu. Tak jo, takže toto je poslední keeper. Revelio. Tak jste připraveni, čete? Děkuji, Dádo. Tak, tohle je poslední. Hello? Isadora? Isadora? To je její otec? Mr. Morganak, Je to on, že jo? Jo. Mr. Morgan? Jasně. Son, I'm glad you're here. Isadora was not at her home. I know. Her father... Percival. What is it? It is as though he was stripped not only of his pain, but of all emotion. Everything is much worse than I feared. Neve was right. Isadora hasn't stopped. I've just learned that she has been wielding that magic on students. Co? We must gather the others. Tak se ta kráva úplně zbláznila? I need you to return to your common room, all right?
Já mám to Monka S, ano. What have you done? Take a breath. Students, Isadora. Everyone feels pain. And why? Because of your arrogance? Your obsession with secrets? He won't suffer any longer. Not my father, not my students, no one. Isadora, set down your wand. Professor, you taught me to hone my power, not throw it away. I did not teach you this. Expelliarmus! Okay. Kdo to zakástil? Jasně. She's alive. Počkejte, pořád nevysvětluje všechno, ne? Tohle sakra. Takže Isidora prostě umřela v tomhletom fightu. A jim umřela jedna z těch keeperek. A teda... Co dál ale z toho vyplývá? Nic. Takže někdy musí být ta její hůlka. Že by to byl zase takový konduit? Ty vole... Moment. Jo, on vlastně řekl, že přežila. Jo, máte pravdu. Percivala. The caverns below Hogwarts, where you fought Isadora. Is that the location of the final repository? It is. You see, jo, tam byl ten we could not repozitářský magie, taková ta veliká koule tam byla, že jo. Isadora had stolen from so many. Jo. So we did all that we could to keep them safe. We also realized that until they could be destroyed, the magic used to create them was a danger to wizard kind. Hence, we became keepers. Keepers of an unfathomable secret. We knew that someday, one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to us, to allow them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it. Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrock does. You have, and you will. But the repository is protected by powerful ancient magic. To enter, you must craft a special wand from the 4 artifacts you found above our pensives. So the repository is safe Proč from Ranrock každý Harry Potter příběh je o vantkách? Capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses. Then I must go now and craft this wand. Já vám dám XD, vy smrdí. Another Ollivander? I'm not surprised. As I am sure he will tell you, this wand may be used for only one purpose. Return with the wand, and we will open the way forward. Okay. I shall send an owl ahead to Ollivander. Whilst you visit him, I'll reach out to Professor Weasley. Professor Weasley? Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier. I only hope it's not too late. If Ranrock really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get. All right, Professor. I'll see you soon. Nebo prostě dívej se děti, už jsme zase u toho, no.
Já to taká posvětlíš mi to. Hele, ve strašný zkratce, co se prostě teďko stalo, tak je to, že my už víme, kde je ten repozitář s tou magií. A teďko je to o tom, kdo se tam dostane první. Buď to já, a ty kýpři mě tam pustějí s tou speciální hůlkou, anebo Ranrock. A to je vlastně celý aktuálně. Takže teďko se to fakt tváří jako finální fight, což je teda divný, že to je tak jakoby blízko, ale... Teď jsem něco chtěl... Jo, já půjdu dát toho Grabhorna k tomu Fenixovi. Tak kde pak je? Gytačače log je strašně zajímá, jak se zatraceně dají tyhle ty... jakoby mobky, třeba jako množí, když máte akorát jednoho, tyjo. Ahoj, kámo. Pohladím tě, no. No, seš krásnej. Seš veliká kočka seš, ano, přesně tak. Yes. Napapej se, no. Výborně. Tak. Jo, já teďko mám jít koukám za Ollivandrem, který mu mám vysvětlit, že teda potřebuju nějak zkravky tu hůlku. Jo, je to tak, že jo. Jasně, zkravky tu hůlku. Ano. Jo. A já to ještě pozbírám ty poslední poťáky, no. Jo, takže na mapě teda normálně Grabhorn den a dají se teda normálně tyhle ty zvířata i může. Jo. Kdyby tě to teďko primárně zajímalo kvůli těm achievementů, protože ty máš achievement za to, že brýdneš všechny... ty, že jo, všechny potvory. Nebo asi teda možná ne všechny, člověče. Tak. Jo, na to potřebuješ toho Grabhorna a Fenix najde, rozumím. Tak. Toto mám teda, mě to jako kam akorát pořád chybějí ty vyjebaný tentakuly, který jsem tak nějak pořád ještě to nezačal množit, ty jo. Tak. Skvělý. Hotovo? Poslední tři. No a teďka mám přesný endgame materiál na množení, takže já už teďka můžu vlastně... Já jdu za Ollivandrem a pak jdeme vylepšit dír na finále. To je něco jako plán. Tak ty bláho. Už se těším. Jo, všechno co je špatný. Klasicky, no. Takže kdy on to je? To jsou prasinky? Ollivandr je v prasinkách, že jo? Výborně, já tady aspoň skočím prodat ty věci. A vyrazíme. Jak jsi říkal Phoenixe? Phoenix je součástí hlavního příběhu s Poppy. Ale je ta člověče pravda, že ty ho podle mě nemusíš chytat, aby si to hrál tu hru. Což je teda divný. Jo, člověče, myslím, že to fakt tak nakonec je, no. Tak, ano. 89 má tohle, jo, dobrý, skvělý. Jo, je to ta díková linie, která je vlastně o té komnatě nejvyšší potřeby, no. Která je úplně jakoby mimo ten hlavní příběh. Ale ty prostě chceš dělat kvůli těm materiálům, no. I hope he can help me craft the keeper's wand. Tak, pane Ollivandre. Revelio.
Begin quest, aha. Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Yes. Professor Fig sent an owl informing me that you'd be coming. He was a bit cryptic. Said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do. No, takže já prostě potřebuji, aby on to spojil, nebo dal dohromady teďko. Takže buď to teďko zkraftí, anebo z toho bude další fetch fest na 15 hodin. It is done. Neuvěřitelný, kámo. Kdyby to byl zaklínač, tak už jako jsem bez skelegě. A hledá materiály, ty vole. To je krásná. I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. Já ten týp vypadá celkem dobře bez těch brejlí, tyjo. Já se teda nasadím znova. Rockford. I'm afraid Rockwood, you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. Oh, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. You would let goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. What's that you've got there? Might this sudden visit to the Wand Maker have something to do with our mutual pursuit? I have no idea what you're talking about. Čekám nějaký těžký boss fight. A to je fakt zvláště na tomhle místě, no. Is my birthright. Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. To si děláš. How delightful. Arrest her with the pulsar. You should have seen coming. Leviosa, descendo. Bombarda, No more happy days for you. You will pay for your deeds. Leviosa, descendo. Stand Bombarda. You're jousting, aren't you? Leviosa, descendo. Release me. I've never seen something. Jasně.
Will you hold still? You've made a grave mistake. Descendo. Nice. You should have joined me. Dva FPS. Počkej, ona to je samonerka, what the fuck? To je to třeba první samoner ve hře tohleto. Jasně. Tamhle. To je za mnou, jo? Jasně. To je zase ten executioner klasický, ty vole. To your knees. What did you do? Tak, minus 3? Yes. What have you done? Oh, what's the light? Bombarda. Defender. Tango! Leviosa. Defender. Accio. Head in the clouds, this one. Confringo. Prdele, ty vole, kolik té kurva ještě chce vejít? Descendo. Leviosa. Someone get me! Bombarda. Defender. Tak last, jo? Ne, last ne. Samonerka? Descendo. That's the beginning. Now. Conductive artwork. Mhm. Impressive. Arresto momentum. Leviosa. Descendo. Bombarda. Defender. Do prdele. Tak. Dobře, seru na to poťák, jo? Tak, ještě někdo?
Třetí fáze. No more happy days for you. Ty vole. Jedna. Jo. Třetí, čtvrtá fáze. Ty píčo. Tak tohle byl teda, kámo, ty vole, fakt jako docela brutální. I can't believe it. Aronový event, jo. Is finally over. I'll need to send an alternati right away. For now, though, I need to get back to the map chamber and tell Fig what happened. Winner, chicken dinner. Yes, kámo. Ah, but if the air is cool, it always takes longer. Takže já to správně, že oni prostě portli koukám do nějakého jiného místa. A toto je nějaký jako jejich kemp, jo. Aha, dokonce koukáme nějaký peťáci, ty vole. Já souhlasím, kámo, jakoby s víc poťákama, nebo s méně poťákama by to bylo zase prostě zajímavý, no. Ono je pravda, že jakoby overall asi nejtěžší bez této hře, tak je manažování health poťáků, no. Ale já jsem teďko zjistil, že ty fokus poťáky jsou snad ještě víc OP, než jsem si myslel, ty jo. Ty prostě pak neřešíš cooldown třeba vůbec, jako no, najednou. Počkej, to vážně, ta arena trvá 10 minut? Ty krás, tak to je docela síla, no. Já to tady pozbírám a asi vyrazíme, no. Tam ještě koukáme nějaká jedna bedna, kterou jsem tam nechal. Tak proč se dělá 25? No tak protože můžu, tak já si nepotřebuji dělat tu hru jakoby ještě těžší, ty vole, než jakoby mám. Hraju to na hard, to bohatě stačí. Tak já jdu dokoupit poťáky, Hogsmeade. Tady to je? Yes, výborně. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Teď ani nemůžete už, když máš milion potek, to není pravda. Ale můžu dostat jeden stun a zabiju tě vždycky na hard. Jak to je na normál, nevím, ale tady tě zabiju 2 rány. A wise decision. Thank you. Tak, z čeho se to kraftí? Z tohohle toho, že myslím. Skvělý. I hope to see you again. Farewell for now. Tak map chamber, jo, takže to je Hogwarts. Nice. A here. Tak. Takže teďko my jim řekneme to, že teda Rockford je mrtvej, že to je takový teda spíš jako side charakter a vedle toho tak máme funkční vantku. Tak. Victor Rookwood is dead. Rookwood, ne Rockford. He confronted me as I left Ollivanders with the Keeper's wand. Dobrodory. I had to defend myself. Godric's heart, are you all right? I know you're well able to defend yourself. I've seen it often enough. But Rookwood himself... He destroyed so many lives and he wouldn't have stopped. I'm glad I was able to put an end to him. You're right. He wouldn't have stopped. You did what you had to do. The wizarding community owes you a great debt. Thank you for saying so, Professor. I'm ready for what's next. All right then. The Keepers have been waiting. Tak. Co teď?
You have completed all of our trials, and you have done so under circumstances even I did not foresee. You understand now why all of this was necessary. No. The portkey, the vault, the locket, the book, the trials. No. To ensure that one with the ability you and I share would make the same choice that San, Neve, Charles, and I did. Now that you have witnessed my memory, you understand all that is at stake. Prostě, kámo, to je prostě fakt jak Brumbálův plán tohleto, jo. As you know, light does not exist without shadow, nor shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Even the most well-meaning and competent amongst us cannot possibly know the consequences of manipulating what should be beyond our reach. What lies in the repository must never be released. Resist the temptation to destroy or control it. The magic that you have so carefully honed must now be used only to protect the secret we keep. You have the wand. You will know when to wield it. We leave our legacy in your hands. Radku taky nevíme. Je to nějaký rozbitý zatím. Wow. That must be the way to the repository. Ty vole. A dámy a pánové, grand finále. Oh shit! Já se bojím. Já se skočím pro foťáky, profesore, hned jsem zpátky, jo? Vím, že to je divný, ale jakoby chápete, pane profesore, jo? Tak, hned pokračujeme, jo? Dobrý, v pohodě. Let's go. Já to aspoň pozbírám, se mi dá podaří pozbírat konečně. Tak a nevím, tak to mám vážně ty vole fakt vymaxovat teďko ten gear. I'd like to ask you about changing the room's ambience. Actually, Jste na to? Ne, já to udělám, protože mě zajímá, jestli to fakt udělá nějaký reálný rozdíl. A prostě, hele, kámo, jako příběhově by se taky šel jako bez full gearem na to, že jo. Obovo. Já mám teďko 280 a 300, jo, a úplnej max je kolik? 480, myslím. Jo. Ano. Jasně. Tohle, počkej, to je vážně silnější tohle. Really? Wow, ok. Ten gear, který padá občas, je fakt strašně divný, ty jo. Tak já jsem mu své brýle. A vemu se na tuto příležitost nějakou pořádnou, nějaký pořádný cosplay, ty vole. Ano. Tak, najdeme tady nějakou pěknou. Jest, tohle je krása. Výborně. Oh shit. Takže, loom. Tak a jdeme vylepšovat teďko, jo. Takže to je. Že teď chápu to správně, že může být akorát jeden trade každý. Jo, teďka na to koukám, no. Takže já můžu případně, když taky vyměnit ten trade, že jo. Jo. A, výborně, fully upgraded. Taky. Tak a tohle prostě jak tady nějaký základ, jo. 1, 3. Tak a ještě nějaký kus gíru? Jo, tenhle.
Nádhera. Tak jo. Teďko mám, jestli teďko teda pořádně podívám na to, kolik jaký mám gear, tak já mám 350 a 370, takže ty upgradey dělají třeba 40% jakoby síly toho gearu, jo. OK, tak to jsem možná mohl vědět dřív. Takže přátelé, víte, co ještě uděláme? Jdeme navštívit paní Česnečkou. Před závěrem. Protože už ji nikdy neuvidíme. No, teďka mi akorát řekněte, tady je ten skleník. Tady je, že jo? Počkej. Je to ten skleník, že jo? Greenhouse, ano. Je to pack bounce moment, ano. O, tady je. Už se to docela nemluví. Ano, je z toho smutná úplně stejně jako já. Ach jo. A takže na tom je, že tady dokonce máme ty vole ten, no. Jakoby jí quest ještě, nebo nějaký quest. Oh, it's you! Just the person I need. Já se vezmu a jdeme na to finále, no. Samantha, is everything all right? No, it's not. It's my brother William. The one I told you about after Charms class. He's been cursed. He ignored my warning and now he's lying in St. Mungo's looking completely pathetic. He simply never listens. I'm sorry, how exactly has he been cursed? Oh, you won't believe it. Truly, but his feet were turned into purple beets. You can imagine his distress. And mine. I won't even go into the attention he was getting from our garden rabbits before he admitted himself to hospital. I'm so sorry. That sounds like a trying situation. Byla děkopačka na Valentína, no. Tak to se dá. Everyone else just laughs at me as if it's a joke. No compassion at all. Well, it is an unusual situation. How did your brother end up like this? It's entirely his own fault. I told him about some research I'd done recently on our ancestor Marmaduke Dale. In particular, my discovery that Marmaduke's tomb was cursed. Yes, no. My brother's always making fun of my discoveries. This time, he laughed in my face. Told me I'd misinterpreted my findings. As if that were possible. And to prove his point, he went right up to the entrance of the tomb and poof! His feet transfigured into beets. Beets. How awful. I can see why you're upset. He definitely needs some help. Exactly. He may be a cape flapper, but he's still my brother. And no one deserves such a fate to last forever. Especially as the result of a single brainless mistake. Now I worry that if the curse isn't reversed, it could become permanent. Can't the curse be broken? Possibly. The curse stems from a crest that was stolen from Marmaduke. Okay. If the crest were returned to its rightful place upon his sarcophagus, then I believe that William's feet may be restored. You battled trolls when they attacked Hogsmeade, escaped a dragon, and I could tell by your work and charms that you're a skilled spellcaster. Returning a crest to a sarcophagus should be almost effortless for you. So, will you help us? Ale pomůžu ti, pokud už budeš ticha. I can take the crest to Marmaduke's sarcophagus for you. Oh, thank you! Thank you so much. You'll simply go into the tomb where Marmaduke was laid to rest and place the crest on top of his sarcophagus. According to my research, the tomb's been abandoned for centuries, so it should be a fairly simple task. You'll find it just east of the hamlet of Brockborough. Thank you for your help. My family is in debt. Tak. Takže, dámy a pánové, jdeme na to? Ty krávo. Normálně se celkem bojím. Tomb near Brockborough and place Samantha's family crest on a sarcophagus there. Tak. Poslední kejva. Možná.
Finální I repozitář. should hope that the enchantments protecting the castle would protect against an incursion from below. I fear they may not. Although, if they don't now, I can assure you they will in the future. Were you able to reach Professor Weasley? I was. Hopefully she and the others will arrive soon. They know where to find the door through which we entered. Jo. A jsou tu, no. Let's go. If his loyalists are here, he cannot be far. Revelio. You and I have faced worse, Professor. Search the area. Must be here somewhere. We must be getting Leviosa. Ty vole. Arrest them and Potřebujeme šetřit ty poťáky, no. Revelio. One moment. Let's go. Tak. Jasně, klasicky trollové. Tak. Pytle, kámo. Jako je to fakt dělaný na to, že prostě máte tu abadu, no. Professor, that wall, that's the way Těch forward. povek už je tady hodně. Very perceptive, my young friend. It worked. Let's go. Ty už je tady leží ty poťáky. Ranrock must be getting closer to finding the repository. Lumos. I fear you're right, Professor. There's nothing we can do but keep searching. Lumos! Lumos! Ty, ta hudba je tak strašně dobrá, ty vole. Listen, more goblins up ahead. How nice of you. Let me answer. It's descending. This skin is over. You think this is fun? Let me answer. Descender. That's your best. Let me answer. That was meant for me. Kill spell. Tak, všichni? Ne. Descender. You against Ranrock's army. Počkej, to je unblockable tohle? What, kdy? OK. Chyba? Dobře. These tunnels haven't brought us much luck so far. Revelio.
Tak, můžeme tady vylíst nějakým způsobem. Počkej. We're getting closer, Professor. That way. Yes. Nádhera. Ale síla přátelství. Avengers assemble! The goblins have somehow evaded the castle's defensive charms. Ano. Steer them this way. We shall make quick work of them. They got this. Ideální. Harry Potter Endgame. Ano. Time to move. We're in the thick of it now. We'll show you the beast who's in charge. We couldn't be better, Professor Hagrid. Okay. Thank you, Professor. Ty kámo, ta hudba je tak strašně dobrá, ty vole. To je fakt úplně... Ty vole. To se normálně není ani možný, ty jo. Jo. Tak, ještě někdo? Všichni. Kámo, teď jsem použil tu avadu, teď! Chyba? Nádhera, ty vole. To bylo kámo velmi jakoby hloupé jako tohle. Ona má bezovou hůlku, ona má to aspoň na bezový spodňáry, ty vole. Výborně. Jestli ale fakt chce chcát teďko, jo? Já vím, že to je trapný, ten timing, ale fakt se mi chce teďko chcát. To je úplně jako extrém, že teďko chce chcát. Chybí mi debaty prezidentské. Dneska byla debata o soudu, ty vole, děkuju, Amardone. Do prdele, ne! To vstřebáš, no! Že? The one! Quickly!
Ty kámo, oni vypadají fakt nezničitelně, jakože vypadají tak. Jsme tu. Jsme tu, přátelé. I'm relieved we got here before Ranrock. I can't believe this is it. The repository has been under the castle for hundreds of years. Think of all the pain that created it. This is what Miriam, George, your friend Lodgok, and countless others died for. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good. But she did not know the risks. She did not see what the Keepers have shown you. What Isadora showed you. You are now the Keeper of whatever power it holds. What do you intend to do with it? Takže buď to jí teda jakoby použijeme a zničíme svět, anebo ne. Čete, vyberte si, jdu chcát. Tak, pojďme teďko se na tím přemyslet, jo? Takhle, takže teda, jakoby, logicky by to byla jednička. Ale bych teda dát dvojku, že jo? Já jsem tam měl ještě na výlet, jsem taká pro sebe, jako vážně? Okay. I have decided to open the repository. Its power cannot lie dormant for centuries more. After everything you've seen? What about Isadora's fate? Oh shit. Takhle, chápu to teda správně, to jsou 3 různý konce? Jsou tam nějaký achievementy, něco takového? Vy chcete vážit tu trojku, vy jste fakt normálně úplně mentální chat. Vem si ji. To je jakoby fakt ale těžký, jo? Nebuď labuť, dej 3, já se budu někam uložit. Mám to já vůbec jako někde uložený? Nic, nemůžu dělat nic teďko, jo. Buď morálně správně a D1. Let's go. Isadora wasted her ability trying to save people from themselves. I will not let others dictate what I do with this. My power. You cannot possibly mean that. You, of all wizard kind, are wholly aware of the misery and pain that could cause. Prodáme Siri, ok. What? The arrogance of wizard kind. Výborně. Goblins built this repository. It belongs to us. Enough, Ranrock. It was never yours. I've been wanting to play with this. Miriam's wand. If she'd simply handed over the container, all of this could have been avoided. Foolish, self-important witch. Seems you were two of a kind. She didn't know when to give up either. Skvělý.
Jasně. Feeding off the power from the repository. Arrest the momentum. Your beautiful magic is no match for mine, child. Spells are having no effect on the dragon. Potato. Defender. Set the trick. Now, Ragnar. Jasně, nefunguje to samozřejmě. Ty kámo, to je fakt vizuální porno, tohleto normálně. Really? There seems to be some fighting you after all. No. I shall bring you in. Come closer, young creature. Kurva, ta hudba je tak strašně dobrá, ty bláho. To se normálně není možný. Oh shit. Really? Ty kráve, já jsem fakt dostal AOE po... Já jsem dostal AOE pod sebe. He. Tak, fokus. Ty... Počkat, tohle mi dá vždycky přímo IK. OK, tak tohle je teda dost divná abilita. Wow! Jasně, já musím být dálkovodní prostě, rozumím? Tohle je co? Jo, to je cast, jasně. 1.
Let's go! You can't run forever, Ranrock. Tak. Hide now, Ranrock. Potato, places. Leviosa. Descendo. Flupendo. Ty pičo. To se dá stihnout, kurva. Leviosa. Descendo. Flupendo. Not so powerful now. On you, Ranrock. What? Tohle je co? Jasně? Ty kámo, mám to normálně ty flashbacky z tohohle toho. Další, jo. Čtvrtá fáze. Ty krás, děláš fakt prdel ze mě. No! Já ti dám, vole. Pátá fáze. OK. Kámo, naprosto úžasný boss, ty vole. Sakra. Ha! Počkej, to si... What? Já jsem načerpal do sebe tu magii?
Ty krávo. Ty, tak to bylo fakt vizuálně, zvukově, mechanicky úplně skvělý. Ty vole. Takhle se kurva dělá finále. Professor Eleazar Fig. I dare say he was a beloved professor to many of you, suddenly a long-standing colleague to his peers. F. A famed adventurer and seeker of Fig byl knowledge. chávr. He built a reputation charging into the unknown, brazenly disregarding both discretion and safety, providing perhaps a rather unfortunate lesson for us all. His devotion to adventure was rivaled only by his dedication to Hogwarts. Budeme chybět. And of course, to his wife Miriam, whom we lost much too soon as well. Yeah. Professor Fig represented the best of all of us. He could be deviously clever, possessed a brilliantly inquisitive mind, and was the most loyal of friends. But perhaps it was his remarkable courage, for which we will all be forever indebted to him. If not for Professor Fig, well, I can say with confidence that if not for him, many of us, let alone Hogwarts, would not be here today. Those that knew him best will agree that we must now honor him as only Hogwarts can, by wisely, resourcefully, justly, and bravely facing all that lies ahead. To Professor Fig! Mám hrát vodu o vlase. Can't believe we lost Fig. I didn't know him as well as you did, but I know he was a good man. Glad Weasley spoke for him. She honored him well. Fig will be well remembered. I wish the same could have been done for my uncle. Jasně, a tohle je závěr toho jeho příběhu. Sebastian, I can't imagine what you and Anne are going through. Perhaps you'll hear from her soon. I hope so. I'll let you know. Sebastian, there's something you should know. It's to do with Victor Rookwood. Yeah, I heard a rumor that he confronted you outside of Ollivander's. Sounds as if he faced quite a fight. The rumors are true, and I did, but it's not that. Just before Rookwood attacked, he uttered something familiar. The same words Anne heard before she was cursed. Children should be seen and not heard. Wait, what are you saying? It wasn't one of Ranrock's loyalists who cursed Anne. It was Rookwood. It was Rookwood all along. This can't be. Počkat, co? A to nám došlo až teď, tohle? The night Anne was cursed, all she saw were goblins. Once Rookwood allied with Ranrock, Isadora's estate became of interest to them both. That's why Rookwood was there the night Anne was cursed. He was working Kámo, with to je Ranrock. mentál, ty When he saw vole. your sister, well, he didn't want anyone to know. So he cursed her. Jasně. And she's never been the same. So cruel. Rookwood deserved what he got. Thank you for telling me. It wasn't a goblin. I suppose I owe you an apology. All this time I thought goblins were the enemy. But it was never that simple. Ominous said he's spoken with Anne. I wonder if she'll see me. I'll find out and send word when I know more. Ty, konečně skončila ta zima. Konečně je to pryč.
Tak. A to je vážně všechno. Gratulace, dokončil si příběh Hogwarts Legacy. A jste na konci školního roku. Wow. Takže teďko je ještě nějaký jakoby další, je tady nějaký uzavření? Asi určitě jo, že jo. Eliško. Teďko mě čekají testy ve škole, jakože vážně. Ty kamo, tady toho ale je? Já tu ještě mám Finding Focus s Natálí a potom s Poppy, It's in the Stars. A teda ještě koukám úplně mimo. OK, co z toho teda je ten epilog? Eliško. Recenze byla, teď skončila hra, já se chtěl kouknout na epilog. Ty, ale jak se k němu dostat, k tomu epilogu? Nemám jak. Aktuálně. Takže já bych musel teď ještě dodělat ty 2 přátelské questy. Takže to jsou prostě 2 kecačky s těma 2 holkama. Na závěr. OK, tak jdeme na to. A počkej, mám to. Profesor Weasley. Nebo profesorka Weasley. Takže tím začneme. Moment. Tady. Pak se už nevrátíš, a tak vrátíš, ta hra tě potom hodí zpátky jako do toho světa, že jo? Já si tady prostě udělám nějaký master save teďko. Dám si ho třeba, nevím, sem. 37. Ty, tak tady ta hra vážně docela krátká, čověče. 37 hodin. Revelio. Počkej, to je nějaký marker někde? To je asi pode mnou, že jo? Jo, ono to je opatrovější, jasně, už to vidím. Moment, já když už tady jako rovnou sem, tady pode mnou totiž jsou ty ptákoviny, jo? No to zdá se, že ten konec nemá žádný vliv na to, jak ta hra ultimátně skončí, že jo? Jako když kdybychom to tak nějak vzali teda. Rozumím. Jasně, tady to projdeme. Tam je jako nějaká výzdoba. No, ta hra je prostě fakt hezčí, když tyhle není zima. Docela mě vadí to, jak ta hra jakoby je hrozně dlouho v té zimě. Jak vám to přijde? Jak to mohlo přežít? Hele, mám to vyspoilerovaný už hodně dlouho a prej to nepřežije nikdy, takže... No, to je jedno. Já třeba tu zimu mám rád? No, tak jsem to prostě já, no. Jo, to vlastně máte pravdu, že já jsem dělal strašně moc vedlejšáků v té zimě. Takže ono to nebude asi reálně jakoby tak dlouhý. Akorát my se tam strávali prostě celý víkend, no. A kde je Sebastian? No quest se Sebastianem je podle mě teda úplně celý hotový. Já jsem teda trochu zdal, že teď třeba přežil Omnisty všechno. Ale jako nějak to dopadlo, no. Ty kamo, jestli je tady vážně ten poslední kámen někde, tak jako ty vole. To mi neříkej. Ne, to by to asi dávno byl.
What are you up to now? Tak tady je... Tohleto je ta, že jo? Třída paní profesorky Weasleyový. Tak. Professor Weasley, you wanted to see me? I did. We haven't had a chance to speak since... Na epilog potřebuješ 34. level? Professor Fig. Hogwarts won't be the same without him. No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on. And that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours. Thank you, Professor. You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. I've heard all sorts of rumors. You've ridden a graphorn, befriended a goblin, rescued hippogriffs, even took it upon yourself to help Professor Black's house elf. How did you... It's harder to keep secrets around here than one might suspect. I'm just glad you found such a good friend in Miss Onai. I think her mother shares the sentiment. While I do not condone taking matters into your own hands when it comes to men like Rookwood and Harlow, your bravery is to be commended. Thank you, Professor. No need to discuss it further. What I would like to discuss is your wizard's field guide. May I see it? Of course. Tak. Mám skoro 100%. What do you think, Professor? I think you've been busy this year. To jsem byl, no. I see some progress here, but quite a bit of your field guide has yet to be completed. Mám 92%. You do have some time to prepare for your OWLs. I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. I am pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your OWLs, well, it's nothing short of astonishing. Thank you, Professor, for everything. You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us. Tak, to bude ta... Počkej, quest completed, dobře. OK, a teďko je teda úplný závěr. OK, koukneme na to. Tak jste připraveni? Ty vole. To jsem dal zvědavý i já teďko, no. Ne, chápu, no. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Počkej, ne, tady ne. Aha, to jsem vážně myslel, tohle. Tohle jsem vážně myslel. Stěháte prdel ze mě. Teď 47, jo? Z 50. Tak. Kde je ta Great Halla? Jak tak prostě procházíš, no. A tady mám Finding Focus. To je zvláštní, protože teďko Natálie se mnou chce mluvit o tom, jak sundáme Harlowa, ale Harlow už je mrtvej, že jo? Ha! Počkat, ne, Harlow ještě někdo jiný, máte pravdu. Rockwood je dole. Tak krásná magická montáž.
OK. Jedno birný kniha na závěr. This year, we have seen our students exemplify the bravery of Godric Gryffindor. And now we can finish. Gryffindor. Helga. Kámo, ty vole. Of Rowena Ravenclaw. Dobře. The ambition of Salazar Slytherin. Zmizel! The winner of this year's House Cup. Excuse me, Headmaster, if I may. Kámo, to si děláš prdel. One particular student's heroism during the attack on Hogwarts. Mají ty body vůbec nějaký smysl? Jakoby kdykoliv? Prostě plotter moment. Well, it would seem that it certainly merits, I'd say, 100 points to their house. Wouldn't you agree? Podle mě to je málo. Yes. Thank you. Mělo by to být 25 000 prostě. I suppose we have our winner. Šest lidí v té koleji. Ta hudba je tak skvělá. Pytle, tyjo. Teda přátelé, jako opravdu tleskám, teda. Jako, není to dokonalá hra, ale fakt jsem se to, kámo, užil od začátku do konce, tyjo. To se nestává moc často, tohle teda. Do prdele práce, tyjo. Absolutně neoprávněný hate okolo té hry. Jenom. Sakra práce, ty vole. Přesně no, fakt po dlouhý době gučit, přesně jak říkáš, no. Ty krávo. Tak, je tam nějaká podtitulkovka? Jo? Vážně? Ne. OK. Tak já to teda s dovolením skipnu. Tak. A teďko to zase vlastně otevře úplně jakoby celý zbytek hry, jo. Battle Areny, já už jsem jednou Battle Arenu dělal, bylo to trapně jednoduchý, bych skoro jako řekl. Takže já se tady podívám na pár věcí ještě. Jo. Já se člověče ještě poslechnu Sebastiana. A pak dáme hodnocení, to by asi šlo, ne? Let's go. I've always said that travel broadens the mind. Revelio. Tak. Jace tebe ne, ty vole. Budeš taky hodnotit od znáčkama, ale vyknu to, že si pustíme recenzi Indiánu a já k tomu něco řeknu, no. Jakože fakt si myslím, že to... Budeš to hodnotit bez těch dokončí teď ještě questů. Já myslím, že to nezní moje hodnocení. I'm glad you came. Sebastian, I've received your owl. What's happened?
Ominis spoke with Anne about what happened with my Uncle Solomon. She believes I should pay for what I did, but she won't turn me in. She said the guilt I'll have to live with is punishment enough. I'm so sorry. Jo, až takhle. But I'm glad you know that you can at least try to move on now. The thing is, I think I've lost my sister, my twin, forever. She refuses to even see me. I can't blame her. I couldn't really blame any of you if you gave up on me entirely. You all believed in me, and I let you all down. Anne may just need some time. Surely one day she'll be able to forgive you. I hope you're right. I realize I can't undo what's been done, but I can try every day to make up for it. I owe you and Ominis everything for standing by me. Well, it wasn't easy, but I believe in you, Sebastian. I've had a sense about you since that first day in Defense Against the Dark Arts. Seems so long ago. Thank you. I have no idea what's to come, but I'm grateful for your friendship. Jasně. I'm glad you came to Hogwarts. Takže to je takový, jakoby řekněme, mentální uzavření toho questu. Jasně. No. Já mám vážně 82% hry, ty vole. To je šílený. Tak jo. Takže dámy a pánové, jdeme dát hodnocení. Let's go. Jo, a kdyby si ho udal, tak tu máš Omnise. Rozumím.